První místopředseda ČSSD Michal Hašek je dalším hostem Studia 6, alespoň po telefonu. Hezké ráno přeju. Hezké ráno vám, divákům Studia 6 z Brna. Pane Hašku, zástupci pravicové koalice tvrdí, že vrchní státní zástupce Ivo Ištvan jednal nezákonně, když začal stíhat trojici exposlanců ODS a vyvozují to právě z toho rozhodnutí nejvyššího soudu. Vidíte to se svým právnickým vzděláním v těch útržcích verdiktu nejvyššího soudu taky? Víte, pokud se na to mám podívat skutečně pohledem toho, že sám mám právní vzdělání, tak musím říct, že každý politický komentář téhleté věci více škodí, než prospívá. Prostě v rámci justice mají různé orgány, různé kompetence a jestliže tady je nějaký názor nejvyššího soudu, tak jsem zaznamenal řadu polemik na toto rozhodnutí, včetně odůvodnění. Já sám se do nich nechci příliš zapojovat, myslím si však, že pokud jde o výklad rozsahu imunity, tak určitě by bylo na místě, kdyby nakonec konečné slovo měl ústavní soud. Hovoříme tady o ústavních konsekvencích a já si myslím, že stejně platí, že tenhle případ jako celek bude natolik precedentní, že nakonec skončí na stole ústavního soudu. Ano, k tomu ústavnímu soudu se určitě ještě dostaneme. Dovolte mi ale, abych přeci jenom ocitoval z těch útržků rozhodnutí nejvyššího soudu. V posuzované věci došlo k nepřijatelné ingerenci exekutivní moci do moci zákonodárné. Tak to je zřejmě ta věta, kterou mají pravicoví politici na mysli, když mluví o té nezákonnosti postupu vrchního státního zastupitelství v Olomouci. Tak vyplývá z té věty nezákonnost takového postupu? Víte, je to, opakuji, velmi silné odůvodnění nejvyššího soudu. Jak jste sám řekl, velmi precedentální, dosud tady tak široký výklad ústavy prostě nebyl. A z našeho pohledu, jako pohledu sociální demokracie, tak ostré útoky, jako zažíváme teď ze strany kolegů z ODS, kteří jaksi brání svoje kolegy, to jsme tady směrem k justici nebo k orgánům činným trestním řízením ještě nezažili. My se domníváme, že by měl být ponechán prostor pro normální práci policie, státního zastupitelství a samozřejmě poslední slovo musí mít vždycky nezávislý soud. Jestli teď platí, že kolegové nebo bývalí kolegové z poslanecké sněmovny byli vyňati z působnosti orgánů činným trestním řízení, ten případ jako takový jako celek nekončí. Samozřejmě jsou další osoby, které jsou obviněné, jsou prováděny úkony. A sociální demokracie se vždy v těch trestních kauzách držela zásady padni komu padni. To znamená, myslíme si, že by bylo dobré vyčkat konce vyšetřování toho, zda v jakém rozsahu bude předložena obžaloba. Konec konců vrchní zástupce pan Ištván řekl, že dojde k přepracování těch obvinění, že bude konzultovat státní zastupitelství se soudem vlastně ten další postup, čili sociální demokracie říká, zachovejme chladné hlavy, vyčkejme toho dalšího postupu, samozřejmě platí, že zároveň musí být chráněna ústavní práva těch jednotlivých osob jako občanů České republiky a teď už se k tomu nevyjadřuji jako právník, ale jako zástupce jedné z politických stran zemi. Prostě myslím si, že každé ingerování politiků a příliš velké komentování politiků směrem k trestním kauzám a k práci orgánů činných v trestním řízení je spíše na škodu než k užitku. A právě proto nechcete jasně říct, zda žalobce Ištván postupoval zákonně nebo nezákonně. Víte, v situaci, kdy rozhodovalo státní zastupitelství, nikdy to není jenom jedna osoba, tak prostě postupovalo podle jejího přesvědčení v souladu s trestním zákonem. To, že je tady teď nový názor nejvyššího soudu, je samozřejmě věc závažná. Nicméně ten názor nejvyššího soudu platí teď od doby, kdy onen příslušný trestní senát prostě dospěl k tomuto závěru. Čili stahovat si účinky zpětně je velmi složité a já si myslím, že to bude ještě velký oříšek pro trestní právníky do budoucna. Tak a teď mi prosím řekněte, jak chcete dostat na stůl ústavního soudu tu záležitost imunity zákonodárců? To, aby ústavní soud vymezil, co ta imunita, na co se vztahuje a na co ne? Já vám nebudu říkat, co my chceme nebo nechceme dostat na stůl, to je přece věc o něch orgánů činných v trestním řízení i pro budoucno a pro jakékoliv další politické kauzy, pokud měl mít souvislost s nějakými zákonodárci současnými či budoucími. Za sebe a za sociální demokracii vám říkám, že výklad pojmu imunita podle nás by měl být takový, aby nečinil z poslanecké sněmovny zabetonovanou pevnost za jejími zdmi,
je dovoleno téměř cokoliv. Ano, promiňte tu bezpochyby, ano, ale určitě znáte zákon o ústavním soudu, tak jakým způsobem podle zákona o ústavním soudu je možné dostat tuto záležitost, této konkrétní věci právě na stůl ústavních soudců, aby se k tomu vyjádřil? Je to věc, pane redaktore, uvnitř justice. Čili musíme si sebou komunikovat justiční složky a já jsem přesvědčen, že je to potom tak, že pokud má nějakou nejasnost ten příslušný justiční orgán, nejpravděpodobněji soud, tak pak by se ten soud měl obrátit na ústavní soud se žádost o to, aby tam byla, aby tato věc byla projednána. Určitě ale nejvyšší soud, promiňte, nejvyšší soud evidentně nejasnost nemá, ten rozhodl. Určitě to není tak, že by to měli zase řešit politici, určitě to není tak, že by to měla být nějaká, že by to mělo být nějaké podání skupiny poslanců. To je velmi složitý právní problém a já říkám, že tato kauza tak jako tak podle mého názoru na stole ústavního soudu nakonec skončí. Ovšem bude tady potřeba, aby prostě došlo ke standardnímu trestnímu procesu, aby tady byly vyneseny příslušné rozsudky a následně pak velmi pravděpodobně díky advokátům jednotlivých obžalovaných, respektive možná v té době lidí, kteří už budou možná, nechci vůbec předjímat odsouzeni, tak potom by ta věc skončila na stole ústavního soudu. Státní zástupce Ištvan tvrdí, že politici na něj a státního zástupce Bajgara začali pořádat hon. Chrání současné zákony státní zástupce před honem politiků? Dávají jim takovou nezávislost, aby byli ochráněni před tlaky? Já jsem přesvědčen, že tak, jak je obecně dnes nastaveno trestní právo v České republice, tak prostě jsou chráněny orgány činné v trestním řízení před tlakem. To, že je ten případ velmi sledován médií, že samozřejmě zaplavuje stránky novin, televizní rozhlasové zpravodajství, bylo přece evidentní, zejména s ohledem na to, že zasáhnul nejvyšší patra české politiky a řekl bych, že zcela precedentně znamenal pád vlád, to je prostě něco, čemu se logicky věnuje zvýšená pozornost. To, co kritizujeme my jako opozice, tak říkáme prostě, myslíme si, že vyjádření kolegů z jiných politických stran, zejména těch dotčených, jsou příliš silná a měl by tady být ponechán větší prostor pro to, aby mohli pracovat orgány činné v trestním řízení, aniž by byly každý den historicky napadány z čarodějnických procesů, tu z něčeho jiného. Já chápu, že těch lidí, třeba pana bývalého premiéra Nečase, se ty věci osobně týkají, on sám měl být v pozici jednoho z obviněných, konec konců ve sněmovně už leží postoj jeho vydání orgánům činným trestním řízení a podobně, ale myslím si prostě, že jsou věci, které by si měl ústavní činitel odpustit a myslím si, že tvrdá kritika policie a státního zastupitelství v této fázi na místě není. Samozřejmě, až pokud by soudy rozhodly, že ti lidé byli nevinní, tak pak je to o velké debatě o kvalitě práce například policie a státního zastupitelství, ale v této fázi rozhodně nejsme. Co udělá sociální demokracie proto, aby ať už ten případ dopadne, jak dopadne, tak aby se nestala záminkou proto, aby politici omezovali nezávislost státního zastupitelství? Já si myslím, že obecně politici v České republice nejenom v souvislosti s touto kauzou si nemohou dovolit omezovat nezávislost státního zastupitelství. Víte, že se dlouhodobě debatuje o tom, jak má vypadat třeba nový zákon o státním zastupitelství. Debatuje se o tom, že tady má vzniknout speciální státní zastupitelství, které by se věnovalo především té korupční trestné činnosti a to jsou věci, jaksi, ke kterým se logicky bude vyjadřovat politická scéna prostřednictvím obou komor parlamentu při přijímání nového zákona o státním zastupitelství. Ale já bych nebral tak jako žádný tlak ani tam, či na druhou stranu, ale prostě standardně se bude schvalovat nová legislativa. Já věřím, že bude zcela standardní, že bude vnímat moderní evropský kontext toho, jak má pracovat státní zastupitelství a jsem velmi zvědav, v jaké podobě, protože víte, že ten stávající zákon vláda vezme zpátky, tak v jaké podobě v budoucnu bude ten nový zákon o státním zastupitelství vypadat. No právě kauza Nagyová tu podobu zákona neovlivní? Já si myslím, že jedna kauza nemá šanci, byť je to kauza, která jaksi je takto mediálně sledována, aby fatálně pohla se zákonem jako celkem. Samozřejmě každý zákon musí obsat určité pojistky, jaksi, aby nedocházelo třeba ke zneužívání nějaké moci, ale já teď vůbec nechci říkat, že tady v tomto případě dochází k nějakému zneužívání. To bych se přesně dostal do noty jiných kolegů, kteří se snaží komentovat postup orgánů činných v trestním řízení a poslední slovo bude mít nezávislý soud. Ale že by tato kauza měla znamenat fatální průlom do české legislativy, že bychom tady měli přijímat speciální zákony jenom kvůli kauze Nagyová, to si myslím, že nikoliv. Musíme se podívat na to, jak fungují kontrolní systémy,
Pokud vyjde najevo, že tam došlo k nějakému vážnému pochybení, tak se spíš věnovat lidem, kteří by případně pochybili, ale já osobně to nevidím na nějaký nový zákon, který by měl mít napsán jenom kvůli kauze Nagyová. Říká místopředseda ČSSD Michal Hašek. Děkuju, přeju hezké ráno. Děkuji i vám, i divákům České televize, také pěkné ráno.